Čus děcka, vítejte u nejteplejší zpravodajské relace tohoto roku. Před pár dny odhlasovali na Novém Zélandu za mohutného potlesku průlomový zákon. Oběti domácího násilí dostanou 10 dní placené dovolené na to, aby se třeba mohli přestěhovat a najít sobě a dětem bezpečný bejvák. Není to super? Je! V České republice je v průměru vykázáno z bytu 1300 násilníků za rok, z toho téměř šestina opakovaně. Co kdybychom přestali hrát tu hru, že kdo si vzal debila, musí nést následky? Tipla bych si, že některým by 10 dní mohlo fakt pomoct z těch sraček ven. Jdi se vyspat, Johanko z Arku. Vstala nová bojovnice, modelka Dominika Hužvárová, která vyrazila do války se svým laskavým blogem Stop feminismu a pocitem, že ona má návod na ženskost. Feminismus totiž už jenom škodí. Třeba když tvrdí, že ženy, které zůstanou doma s dětmi, jsou hloupé a méně hodnotné ve srovnání s úspěšnými manažerkami. Víš, Domi, to si trochu popletla. Tohle feministky vůbec neříkají. Naopak, chtějí, aby zrovna mateřská dovolená nebyla braná jako podřadná otročina za pár šupů. Jestli chceš mít hodného muže, děti jako smetí, a o všechny pečovat v domácnosti tvoje volba. Ale nech prosím vybrat i ty, co kromě toho chtějí pracovat, anebo nedej bože manžela, domeček a děti a psa a zahradu prostě vůbec nemít. I am gonna fight this with every breast in my body. Nevíte, co s načatým víkendem? Vyrazte na sraz hustých mužů! Podle vedoucího kurzu Richarda Vojtka tam pánové za pouhých 8 litrů na týden objeví poslání svého života v samotě a ve společnosti mužů, kteří nemají slitování pro vaše slabosti a lenost. Fakt hustý! Který kretén by mohl mít slitování pro slabost? Chlapi, nebrečej! Zaber, vole! Odjíždějí domů plně nabitý energií a jejich ženy většinou říkají, kde jsi to byl, co to s tebou udělalo? Hlavně jsi se naučil opravdu pracovat s tím náhledem toho muže. Ve skutečnosti je to taková sranda. Parta polonových dospělých kluků pobíhá po place, plácejí se po hrudnicích a hledají své vnitřní zvíře. Nebezpečný ale je, že tenhle předražený samozvaný guru si nebere do parády jenom chlapy. Jeho jméno je totiž v tantrických kuloárech spojováno se sexuálním zneužíváním a znásilněním klientek. Přesně tohle společnost potřebuje. Kurz prasáctví a desítky podobně hustých mužů, kterým se to vnitřní zvíře prostě občas urve ze řetězů. My muži skrze sex se zamilováváme, to je důležitý. Můžete mu třeba udělat nějaký hezký orální sex, aby ten muž věděl, že ho pořád přijímáte v té sexuální oblasti. A prestižní titul prasák týdne tentokrát získává Tomáš Raždík, kandidát SPD do podzimních voleb a už dnes poslanecký asistent. Víte, kdo může za Hitlera, Stalina, vítězný únor, hladomor i válku na Balkáně? Holky, my! Protože volíme levici, dokud mohli volit jenom muži, byl na světě svatý klid. A žádný socialismus. Tome, nějak ti to hapruje. Němky a Britky smějí volit od roku 1918, Češky od roku 1920 a Italky a Francouzky se k tomu dostali dokonce až po druhý světový. Velká bolševická revoluce přišla dřív než volební právo ruských žen. Ale co pak můžeme chtít po straně, v jejímž čele stojí sedmilhář Okamura, aby se obtěžovala fakty, když jde o hlasy? Nemyslím si. Já se s toho rozpustím. Teda rozkreslím.